Rychle, sakra! Dolů! Odrazte žebříky! Do díla! Vyjebat svatýho Kryšpína! Už tu zase lítáme! Neste sem sudice k odražení žebříků! Rychle! Nemůžu střílet! Jo, nešetři ho! Hoď ty, zatracený Indro! Ty žebříky! Dopředu! Jděte! Nezastavujte! Dělej! Dělej! Ty žebříky! Hej, Jindro! Na mě tu nepřijde. Nic takového. Pomodli se. Nicko! Je úplně levej. Tak pojďte, Pražáci! Uvidíme, kdo se bude smát naposled, skurvenci! A máš to, vidláku nemitej! Ta sedla! Mejde zatracenej! Trefa! A máš to, vidláku nemitej! Chtěl jsi to, máš to mít! Ty skurvenci ustupujou! Ustupujou! Odrazili jsme je! Hej, Jindro! Rychle! Máme tady menší průser! Hned jsem u tebe! Je to špatný! Co je? Bránu jsme přece uhájili, ne? To jo! A držíme hradby i věž. Ale dostali se do spodního hradu. Naši dostávají přes držku. Musíme jim pomoct! Hned teď! Rozumím. Jdu s tebou. Jo! Nešet! Dobře! Nic takový. Pomodli se! Hej!
Potřebuju tu píchnout. Zabij ho. Pěkně. A hned dostaneš druhou. Seš to pekla. Tady jsi skončil. Tady to máš. Hajzle, na tohle nemáš. Mají co chtěli. Zvládli jsme to, co? Snad jo. Ale bohužel to ještě není konec. Nahoře se něco děje. Musíme rychle zpátky. Sakra.